Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je kandidát do Europarlamentu za SPD, pan generál Hynek Blaško. Pane generále, dobrý večer, vítám vás na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer, příznivcům Svobodného rádia. Tak vy jste byl nominován za Pardubický kraj, jestli se nepletu, na kandidátku SPD do Evropského parlamentu. Ano, jednomyslně mě zvolili na svém jednání, takže jsem tím velmi potěšen a je to i samozřejmě hrozně zavazující všem lidem. Tak, ale naše posluchače, vaše voliče eventuální a vaše spolustraníky nebo ty, kteří vás nominovali, by jistě zajímalo, s jakým hlavním cílem se do toho klání volebního do Europarlamentu pustíte. Co byste chtěl, pokud se tam dostanete, co byste chtěl v Europarlamentu prosazovat, pane generále? No, tak samozřejmě, že mnozí mě říkají, že když tam budeš sám, tak co tam dokážeš, ale já říkám, že je potřeba bránit tomu, aby Evropská komise a komisaři si dělali, co chtějí, vydávali různé směrnice bez toho, aniž by byly řádným způsobem projednány a aby se tyto směrnice, pokud už se vydají, aby se nemíchaly do jak bych to řekl, do právního prostředí jednotlivých svrchovaných států. Víte si dneska, že se jedná ve Štrasburku o tu směrnici o zbraních, globální pakt, Istanbulská úmluva a tak dále a tak podobně. Jasně. A kromě jiného, že chtějí se nebo doporučují, aby jednotlivé členské země zakázali nože. To je, protože na jejich území u nás se to zatím díky bohu neděje, ale na jejich území prostě jsou ty útoky nožem na denním pořádku. Takže ti by si měli asi sáhnout do svědomí. Samozřejmě. To by taky museli už vlastně jako k jednomu, podívejte se, kolik je mrtvých na silnicích, že by měli zakázat auta. Možná by mohli zakázat i krumpáče a motyky a nevím co všechno. Takže budeme sedět na zahrádce, točit palcem a říkat, to nám to krásně neroste. Přesně, takže v tomto přesně, smyslu, pane, promiňte, já vám skáču do řeči, je to neslušné. Takže asi v tomto smyslu, ono je toho samozřejmě daleko víc, ale taková to hlavní niť je, aby prostě se zabránilo tomu, aby se implementovat do národního právního prostředí prostě takové nesmysly, které spíše lidi popuzují, než by je jaksi motivovali. Tak vy jste v tom Evropském parlamentu nebyl sám. Zaprvé budeme tam mít 21 poslanců. Uvidíme, jak uspějí ostatní strany. Faktem je, že kromě SPD, tak tam je žádná národovecká strana nekandiduje, ale jestliže kandiduje, tak nemá šanci na zvolení. A takže vy byste asi se musel spojit s těmi spřátelenými stranami SPD, tedy s rakouskými svobodnými, s Ligou Matea Salviniho nebo Národní frontou Marine Le Pen a s nimi vytvořit takovou frontu národoveckých europoslanců. Jak vidíte tuto možnost spolupráce těchto spřátelených z politických stran napříč celou Evropou? Geert Wilders by tam budou kandidovat jeho straníci. Tak, já si myslím, že protože tyto uskupení sledují všechny jeden cíl, a myslím si, že nebude vůbec žádným problémem s těmito lidmi spolupracovat,
Jenom je otázka jakou sílu budeme mít hájit, co jsem zapomněl říct, že především a jednoznačně hájit zájmy České republiky, tak, aby prostě obyvatelé a občané České republiky prostě se cítili, jak se to říká, no, dobře, aby necítili neustále tlak toho, že někdo prostě dělá věci, které tak, jak jsme to viděli, to prostě je naprosto neúnosný, nepřijatelný a mělo by to jednou pro vždy skončit. Vy jste tam měl taky jeden veliký cíl, stejně jako všichni poslanci těch národoveckých stran, a to je zablokovat, což je jediná možnost Europarlamentu, nesmyslné příkazy a směrnice Evropské komise. Pak se dostaneme ještě k té volbě předsednictva. Ale například, teďka se tady u nás projednává, nebo respektive Evropská komise projednávala rozkaz nebo příkaz České republice a chtějí nám, nebo zakázali nám provádět veterinární kontroly toho masa z Polska, o kterém se hovězího, o kterém se ví, že pochází z jatek, kde se porcovala mrtvá anebo chcípající zvířata. Jak se díváte na to, že nám Evropská unie nebo Evropská komise chce zakazovat tyto veterinární prohlídky pod sankcemi? Jak to vidíte vy? Jak byste to řešil vy jako europoslanec, kdyby se to tam projednávalo? Přesně. Udělat všechno proto, aby něco takového nebylo možno vůbec uskutečnit. A vyhrožovat někomu prostě sankcemi, co udělají, já bych se na ně vykašlal, že nic bych jim neplatil, ať si trhnou nohou, protože my chráníme zdraví našich občanů, co jim je do toho. A ještě na nás budou takové tlačit. No to prostě je naprosto nepřijatelný. Nepřijatelný, nesouhlasím s tím, a kdyby člověk měl tu moc, tak prostě to. Podívejte se, Česká republika je popelnice Evropy. Vždyť je to tady strašný s tím jídlem. Jo? To, co by si nedovolili Němcovi strčit ani do Aldi, jo? Tak nám to tady klidně servírujou a říkají, že my máme jiný žaludky. Víte, on je to problém, protože jsme zničili zemědělství. Kdo si pamatujete na hada na tři, jak se jmenoval? Lux. Jo? No, tak ten přeci byl první, kdo vyřvával, Lysátovi kašlem. Na co to tady bude? Ano. My dovezeme levné potraviny ze zahraničí. No tak to tady máme, levné potraviny ze zahraničí. A ten opilec na tom hradě, jo, prostě mu to všechno odsouhlasil a ještě mu všichni tleskali. Protože, víte, ono, problém je taky v tom trošku, že v mnohých ohledech jsou Češi nenažraný. A myslím tím jako prostě v tom smyslu, že nás tady 40 let předtím, rokem 89, nachmali, že se nemohlo rozvíjet podnikání, nemohlo se prakticky vůbec nic. A pak se to najednou, to prasklo jako bublina a teď všichni jsme se, já teda bohužel, ale všichni se vrhli na to, když podniká, tak když za rok nemá předprodejnou, já nevím, Mercedes nejvyšší třídy, a nebyl 6x na Maledivách, tak prostě tu provozovnu zavře, protože pro něj nerentabilní. Jo. A nebo naseká, to mám příklad, prostě to firmu provozuje, jo, já nevím, asi 6 let, nebo 10, nechá tam dluh přes 20 milionů a jde si otevřít novou firmu. Jo. A živnostenský úřad je naprosto v klidu. Jsme si pálili prsty. A tak je to tady pro Boha se vším. Tak je to tady se vším. No tak to jsou problémy vnitřnostátní. Ty by se měly řešit tady u nás. Ale no, tam se jedná o jinou věc v tom Europarlamentu. Vy jste zmínil
tu směrnici, kterou chce prosadit Europarlament, že zakáže občanům Evropské unie nosit nože i nožíky na houby například. Ale je to přitom nesmysl, správně se to řekl, protože ti, kteří těmi noži bodají do těch evropských původních obyvatel, tak ty na nějaké směrnice kašlou. A to též je v té snaze odzbrojit republiku. Co říkáte například tomu, že Evropská komise tvrdí, že Česká republika je přezbrojená. To znamená, že podle norem Evropské komise máme u nás v republice nepřiměřeně velké množství držitelů zbrojních průkazů a tím pádem zbraní. Jak byste řešil eventuálně v Evropském parlamentu v rozpravě tuto směrnici, pokud by se tam k tomu na to dostala řeč, že by se měli zakázat plošně držitelům střelných zbraní ty zbrojní průkazy? Tak, jak to chce někteří z komisařů Evropské komise? To jsou lidi, kteří prostě... Já jsem, než se k tomu dostanu, já jsem dneska třeba poslouchal jenom chvilku na rádiu, nevím, co to bylo, Impuls, nebo který tohleto rádio, tak tam měli k tomu problému, že jaksi jsme dali k soudu štrasburskému, že prostě my tu směrnici nechceme, jo, že proti a tak dále a tak podobně. A teď tam byly příspěvky. A pouštěli tam jenom takový, kteří říkali, no víte, co s tím, zbraně nechceme, jo, a tak dále. A to jsou ti přisluhovači, kteří přikivujou a na který ti to vlastně de facto spolíhají. A jestli někdo, jak se říká, že tím se stíží prostě ten teroristům získávat zbraně, no tak to je přeci ten člověk, se narodil asi na Marsu a letěl sem nějakou dobu. Jo, prostě úplně se mu to v té hlavě pomíchalo. Když si budou chtít sehnat zbraně, tak si je seženou. Ty zbraně nejsou nikde registrovány. Mají vypilované čísla, vozej to doví odkaď. Takže samozřejmě, že pokud by to tam přišlo na přetřes, vždycky proti něčemu takovému zvednu ruku a budu proti tomu vystupovat, že to je absolutní nesmysl, a že dřív, než něco takového Evropská komise pustí, ať si prostuduje zákony dané země. A potom ne nařizuji, že vy to splníte, ale doporučuji vám, abyste s touto otázkou zabývali. A toť vše, nikdo nemá právo prostě svrchovaný zemi něco nařizovat. A to byl přeci původní smysl Evropské unie. Měli země i právo veta. A to prostě skončilo. A to je potřeba se za to postavit, aby skutečně, pokud jedna země, tak jak je to v NATO, nesouhlasí s daným prostě nařízením, nebo já nevím, doporučením, no tak to prostě neprojde. Pane generále, ruku na srdce, vy znáte jeden jediný případ, kdyby si nějakou agresí Spojených států pod hlavičkou NATO některá členská země řekla, tak pánové, my s tím nesouhlasíme a vetujeme to. Vemte si jenom bezprecedentní útok NATO, vojsk NATO a Spojených států na Jugoslávii, včetně přeletu přes Českou republiku. Všichni rozumní lidi věděli. To tam je takhle zakotveno, jo. Jenže bohužel různí, jak je nazýváme, vlez do prdelisti, místo aby popřemýšleli o daném problému a o jeho dalekosáhlých důsledcích na vlastně, dalo by se říct, na celosvětovou situaci, tak prostě já tam chci vidět zapíchnutou českou vlajku. No tak je tam zapíchnutá česká vlajka, ať to stojí, co to stojí.
Jo? Jenom si vemte, kolik to přišlo už za ty leta, miliard. Jo? A co se vlastně vyřešilo? Nic. Vyřešilo se vůbec nic. Jo? Ano, ba naopak, dneska tím, že byli pozváni do Evropy, tak ti, co mohli, tak zbalili pět švestek a jsou tady. A útočej na naše lidi. Nemají zatím zbraně, ale oni je někde mají schovaný. Nebojte se, oni je v patřičnej okamžik vytáhnou. Ano, máte pravdu, protože už probleskly několik zpráv z Německa, z Itálie i z Francie, že udělala policie ku podivu zátah na mešity a v několika z těch mešitách napříč evropskými zeměmi objevili sklady zbraní, takže máte pravdu, oni ty zbraně mají. A to je druhá věc, zatímco nám Evropská unie zakazuje zbraně, nebo chce zakázat zbraně, abychom se nemohli bránit, tak tito vetřelci ty žádné zbrojní průkazy přece dělat nebudou. Já si znáte některý trestný čin s použitím legálně držené zbraně, já znám jenom jeden a to bylo v Uherském Hradišti, nebo Brodě, já teďka nejsem jistý, Brodě myslím, ale to je promile, zanedbatelné promile, ale podívejte se, kolik bylo spácháno vražd nelegálně drženými zbraněmi, takže tyto zákony jsou ne na obranu proti nám, ale právě, abychom se nemohli bránit. Nevidíte to podobně? To je přesně ono, ano, přesně ono. A takovýmhle způsobem pomalinku, polehoučku odchází ta evropská civilizace tam, odkud není návratu. Vemte si, co evropská civilizace všechno dala světu, Ameriku, dala světu revoluci, průmyslovou, dala světu obrovský objevy. Je faktem, že Čína se podílela taky určitým způsobem, ale všechno vlastně prakticky bylo vytvořeno v Evropě. A odsud se to rozšířilo do celého světa. Amerika vznikla na čem? Na základě čeho? Vemte si, vyváželi se tam zločinci, že jo, jako prostě jak na těch ďábelských ostrovy vyváželi Francouzi, tak tam se vyváželi, že jo, postupně, když se zjistilo, jak to tam vypadá, tak tam začali migrovat prostě lidi, kteří tady neměli co, že jo, kterým tady bylo zlé, tak se sebrali, nasedli na loď a odjeli tam. Jenže tito lidé, ať byli takoví nebo makoví, se podíleli na tom, že vzniknul prostě nový svět, nová prostě nový stát, že jo. Pracovali všichni, ale co oni dělají? Oni se sem přišli válet, oni sem přišli vystrkovat zadky k nebi a to je všechno. A ještě ten drzoun prostě tady si dovolí vykřikovat nějaký prostě ty svoje hesla. Já k tomu bych řekl asi tolik, jak to řekl pan ministerský předseda Austrálie. Svobodně jste se rozhodli a přišli jste sem. My jsme vás přijali, máme tady demokracii a jestli se vám tady nelíbí ta naše demokracie, tak se seberte a běžte odsud pryč. My jsme vás sem nezvali, vy jste přesto přišli. Takže to samé je u nás, kdekoliv prostě v Evropě. Zval je někdo, jo, paní ta v tom Německu, že jo, ta je ta jako řekla, ale ona asi měla říct ze Sýrie, a ne, že sem zve, všichni se seberte a pojďte sem, já vás čekáme, ne. Jo, takže prostě, a když už někdo přijde, představte si, že přijdete, vás někdo pozve na návštěvu, když teda bereme příklad tady našich sousedů, a tak přijdete na návštěvu, že jo, máte zabahněné boty, tak v těch klápách dojdete až do obyváku, tam si dřepnete, zapálíte cigáro, ač hostitel lekouří, a řekněte mu, naval flašku, nebo dostaneš do držky.
Jo. A prostě, jo, začnete se tam chovat jako hovado s prominutím, jo. A tak co příště vám řekne, pokud na to má, tak vás chytne a vyrazí s váma dveře, jo. Pokud na to nemá, tak to tak nějakou dobu přetrpí. A nebo se mu taky může stát, že mu řeknete, hele, víš co, já tady u tebe budu bydlet, ty funguj, tady pšt, mám hlad, dělej. Jo? A takhle oni si to teda představují asi pravděpodobně. Ale že jsme se tady dřeli, respektive naši předkové se tady dřeli, aby vybudovali to, co tady máme. A oni si sem přijdou a myslej si, že to všechno bude patřit jim. Ne. Vy nám nebudete cpát vaše zvyky. My je nechceme, my proti ním. Tady nikdy nebyli, my proti ním protestujeme, jsou nám proti srsti, nechceme to tady, tak nám to se netahejte. Ježišmarja, a ještě řekne ten pán, co vyhrál v té ČSSD, jaký jsou to borci, jak oni dali světu, co dali světu, než hromadu hnoje. Nezlobte se na mě, co od nich vzešlo? Kromě toho, že mají ropu, ty baráky, nebo ty mrakodrapy a to, kdo jim to tam staví? Oni nedělají. No, tak vidíte to. Ano. Vemte si třeba, byl jsem v Emirátech. Jsem ubytovaný v hotelu a koukám tam na to jako blázen. Tam jeden, který má na starosti a tam všechno. Říkám, co to je za lidi? No to jsou z Bangladeše. Říkám, jak to tady je? Říkám, no, je nás asi 850 tisíc a tam tady 3 miliony a ty všichni, ty tam sedějí, nic nedělají a tyhle ty na ně dřou. Jo? No, ano, protože mají ropu. Takhle se to buduje, že jo, super. Ale my tady na to nejsme zvyklí, my tady na to nemáme podmínky. Co pak já tady budu dělat někomu nějakého poskoka? Podle Koránu ano, protože oni v tom mají v Koránu, ale jinak oni se mnozí ti vítači ohánějí tím. Podívejte se, jak nádherné stavby vznikly za muslimské nadvlády na Pyrenejích, především ve Španělsku, ale už neříkají, že to vyprojektovali káfirští otroci, tedy evropští architekti zotročení, a postavili to evropští otroci. Ti muslimové na to nesáhli vůbec, jenom chtěli udělat to podle svého vzoru, ale jinak na to nesáhli. A to je právě zásadní omyl, že to vybudovali muslimové. De pak to vybudovali tamní obyvatelé pro ty muslimy, protože byli zotročení. A ti, co sem chodí, jak paní Merklová říkala, že jich musí být ročně 260 tisíc, aby pokryli volná pracovní místa. Pane generále, viděl jste někdy toho muslima pracovat na nějakých těch videích? Já jsem je viděl vždycky jenom dělat brajgl, nic jiného. Pětkrát denně budou vystrkovat zadky na slunce, pětkrát denně budou otravovat ve fabrice, že se bude muset zastavit provoz, protože oni prostě musí vystrkovat, jo, a modlit se, je to jejich věc. Ale já znova říkám, my jsme je sem, konkrétně u nás tady, my jsme je sem nezvali, tak ať sem hergot nelezou. A pokud sem chtějí přijít, tak ať přijdou jako hosté, my je jako hosty přivítáme, pohostíme, a až jim to tady skončí, ten jejich pobyt, ta jejich dovolená, nebo proč sem přišli, ať se seberou a jdou zpátky. No jo. A až nám začnou, když někdo tady začne vyřvávat, že tady budou stavět mešity, ne, nebudou tady stavět mešity. Až nám povolej v Saudské Arábii stavět kostely, počtu, jak se tady množí jejich ty, tak pak, dejme tomu, je to 50-50, tak si tady stavte, co chcete. Jo? Ale do té doby ne. A už vůbec ne. Jestli ministerstvo vnitra dá povolení k tomu, aby ta strana, o který oni, aby hájila její zájmy, aby k tomu dala podnět,
aby ji zaregistrovali, tak je potřeba okamžitě dát na ministerstvo vnitra trestní oznámení, protože oni tady vlastně zakotvujou něco, co je v příkrém rozporu s naší ústavou a s naším trestním právem. Protože oni tady otevřeně a ti vítači by si ten Korán měli přečíst a těch sůr o tom obrovským, o tom násilí, vraždění a tak dále, je tam asi, a nerad bych teďka toto, protože někde jsem 60, to založil. 69%. Takže jo, a že zabíjejte, kdekoliv je najdete, jo, ano, a ano, tak ano. Dále. To jsou slova z té knihy. Jo. Ano, v Koránu. Jak může někdo registrovat něco, co, jak říkám, je příkrem rozporu s naším trestním právem a už vůbec s ústavou. Jako. A tady nechci jako nějaký no-go zóny, které tamhle budou. Jo. Když se podívejte, jenom stačí se podívat na most, tam ten barák hrůzy. Jo. Jednou tam za 3 miliony vyvezli ten bordel, který tam nadělali. Jo. Hejhle, ono tam přijde televize za, já nevím, za půl roku a ono je to tam skoro to samý. Ano, ano. Ale to jsou ty, kteří jsou tady, ty jsou tady dlouho. Jak to říkali, vy jste mi dali být, podívejte se, to, jo, za půl roku tam přijde a přijde, chce novej byt, protože tam ten je zničený, to tady to takovýmhle chlívu, já bydlet nebudu, dejte novej. Kde to jsme? Jako bylo by potřeba, aby konečně si tato vládnoucí garnitura, nejenom tady, ale všude asi pravděpodobně, přestala hrát a přestala prosazovat tu takzvanou pozitivní diskriminaci. Že neustále většina ustupuje menšině. Tady baba začne řvát jako s prominutím, že se tak vyjadřuje a mě to jako kráva, všichni si před ní sedneme na zadek, protože ona tak strašně řve, jo, že jedinou možností, jak jí zacpat hubu, tak jí přes ní jednu vylepit. Jo. A už máte problém, že jo. Diskriminace, všechno. No, svolá na vás půlku toho. Ježišmarja. Takže, a teď jsme se dostali k tomu. Koukal jsem na OVM v neděli chvíli. Myslel jsem, že mě raním mrtvice. Vážená paní ministrně financí, tam začala takový věci, že jsem normálně si říkal, že to snad ani nemůžu být v Česku, já jsem fakt někde úplně mimo. Protože, jako, když se podíváte, co je všechno přilepený na těch ministerstvech, do čeho tečou peníze, co je naprosto k ničemu, jo? Rozdělujou si tam platy, vys pan Janda, který má 70-tisícový plat v té neziskovce. Za co? A když je budete takhle podporovat, no tak dobře, tak je podporujte, ale nevyhrožujte důchodcům, že jim seberete zdravotní, že si ho budou muset platit, nevyhrožujte dětem, že si ho budou muset platit, nevyhrožujte studentům, že si to taky budou muset platit, jo, že to jsme. Jako nám říkala, pane generále, abychom to řekli přesně, paní Šérová, ministryně financí, neříkala, že si to ti důchodci nebo ty státní pojištěnci budou platit sami ze svého, to neříkala. Ale už řekla další zhovadilost a zhůvěřilost a to, že namísto těch zrušených státních pojištěnců, tedy důchodců, nezaměstnaných, invalidů a dětí, takže to budou muset platit ti, kteří pracují. Tím, že budou mít zvýšené odvody. A kompenzace měla být snížení Kalouskovy superhrubé mzdy. Tady se lže od nepaměti, od 90. roku. Tento návrh
byl paní ministryní řečen jenom jako vějička. A víte proč? Protože ona podmiňovala zrušení svinské superhrubé mzdy. My máme uzákoněnou rovnou daň 15%, ale díky superhrubé mzdy platí všichni 22, 23, 24% daní. Takže těch 15% je směšné. A aby se zrušila ta superhrubá mzda, tak aby se nemusela zrušit, tak se řeklo, že se vytvoří tenhle ten nový systém, zruší se placení za státní pojištěnce a tím, že se zruší ta superhrubá mzda, že lidé dostanou, jim zbyde peněžence víc peněz a ty dají na tohleto. Ale byla to, pane generále, vějička, protože ona věděla, že se proti tomu postaví i její vlastní premiér. Ale co teď bude následovat? A vzpomeňte si na mý slova. Teď se řekne, dobře, my jsme neprosadili zrušení platby za ty státní pojištěnce, no tak abychom na to měli, nemůžeme zrušit superhrubou mzdu. A další slibotechna Babišova, že zruší tu superhrubou mzdu, zůstane platit. A kvůli tomu to celé bylo. Je to jenom odporné divadlo vůči lidem. No, víte, no, tak já, že jo, mě je z hloubi duše protivný, abych šel někam a požíval koblih, nebo píva, nebo guláše a za to jim tam šel hodit. Jo. Tady je největší, náš, si myslím, největší problém je ten, že chodí k volbám, dejme tomu, kolem 60%. Jo. Ale těch zbývajících 40% vlastně by mohlo rozhodnout o tom, že tady v tom státě to konečně už bude jinak. Jo? Protože když si to vemete, já pořád jak si nemůžu uvěřit tomu, co jsem viděl na vlastní oči při volbách do Senátu, kdy koukám na ten, jak tam naskakují hlasy, počty hlasů Hermanovi, a byl jsem jak vyříkově viděný a říkal jsem si, to snad nemůže být pravda. Co pak ty lidi jsou slepí a hluchí? Co pak neviděli, co se tady děje? Jak může takovýmu to člověku dát někdo svůj hlas? Zaprvé ho táhne někam do Sudetenlandsmannschaftu, za druhý mu tady servíruje věci, které jsou polopravdou, jo? Vyhazuje ze státního 100 miliony. Já jsem si dal až tak, nevím, no, jestli ještě budu naživu, tak půjdu za 5 let se podívat tam na ten památník, co tam vybudovali. Jestli tam jsou ještě pořád jenom ty dva kameny, jo? Nebo už je tam obrovská stavba, kde bude předváděno, jak to všechno bylo a tak dále a tak podobně. Na to jsem hrozně zvědavý. Já taky, abych se vám přiznal, protože to bude 100 miliardů. A jsem zvědav, kolik těch cikánů tam bude chodit uctívat ty, kteří tam byli vězněni nebo kteří tam byli internováni, protože podle historických dokumentů tam ani jeden, ten, co tam byl zavřený, nebyl zabit. Ta úmrtí, která tam byla, tak byla pouze následkem nemocí, které si tam zavlekli sami. Například mor, tyfus a úplavici. Ale je to všechno šaškárna. Podívejme se, pane generále, kdo má pozemky vedle toho? Ne, pan Schwarzenberg. Nechte toho, nebo nás zavřou oba dva. Protože skutečnost je taková, jaká je. A jestli to někdo nevidí, je tak hloupej, že to buď že je tak hloupej, anebo to nechce vidět, a je takovým skalním fandou a háže to s rozmyslem tím, že tomu chce jaksi přispět,
tak, ať to teda dělá, ale prosím vás, pojďme o toho radši pryč, protože to je tady v této době a já bych se vrátil k jedné té věci. Já vám jenom, pane generále, řeknu jednu věc. Nechme to bejt radši, nechme to bejt. To jsou historicky doložená fakta, já jsem o tom měl pořád. Je to, já vím, to jsou dokumenty, vím. Psané dokumenty. Takže nebyli, když o tom říkal Tomio Okamura, tak na něj bylo podané celá řada trestních oznámení a všechna byla odložená, protože on tyto dokumenty předložil. Tak, no vidíte tak. To. Ale já se vás zeptám na jinou věc. Myslíte si, že i kdyby ty národovecké strany, jako třeba SPD tady u nás v České republice, Matteo Salvini, Geert Wilders, Viktor Orbán v Maďarsku a Svobodní, pan, já nevím, jak se jmenuje teď, tak kdyby uspěli, myslíte si, že by se zevnitř ta Evropská unie díky tomu Evropskému parlamentu a Evropská komise, že by se dala reformovat, anebo že je potřeba pracovat pro její zrušení a udělání úplně něco jiného na jiných základech? Já pořád jako, ne, že bych byl až tak přílišně optimista, ale pořád si myslím, že pokud to dovemou do ruky správní lidi, takže se s tím ještě něco dá dělat. No. Že prostě jsme tady na tom kontinentu, je dobrý, když spolu spolupracujeme, že jo? Je dobrý, když svým způsobem vytváříme protiváhu tam těm za oceánem, že jo? A tak dále a tak podobně. Když se podíváte na toho Matteo Salviniho, to je člověk, který dělá jenom to, co je v zájmu Itálie, v zájmu italských občanů. No, ano. On se nebojí prostě postavit a říct jim, no, česky by se to dalo vyjádřit dvěma slovy, jo? Nebo třemi. A prostě, tak jak já už jsem několikrát říkal, jestliže se něčemu vzepřu, co proti mně ta Evropská komise udělá, co proti mně udělají, pošlou na mě tanky, nic stejně žádný nemají. Takže jako prostě, rozumíte, vzepřít se, a protože drtivá většina jdeme jako ovce, tak oni tím, že my spolkneme jedno, tak oni přitvrzujou. Protože kdybychom se proti jednomu ohradili a tvrdě ohradili, nejenom V4, ale všichni ostatní, tak prostě si to nedovolej. My jsme jim to dovolili, že se takhle chovají. My jsme jim prostě vytvořili prostor k tomu, aby prostě dělali takovýhle věci, které jsou nám proti srsti. Protože jsme nedokázali donutit naše prostě to... k tomu, aby prostě ten odpor byl, že jo. A teď jsme tady zpátky u toho, to, co chce SPD, a to je ta, to jsou ty, no, ježišmarja, víte, už člověk. Oni prosazují, celá tato koalice prosazuje Evropu suverénních národních států. My přece chceme tu, no, o tom referendu. Jo, přímou demokracii, ano. Se do toho, ta přímá demokracie, to referendum. Ano. Jako kdyby to tady bylo, tak páni politici, protože vykřikujou, jak vážení, jak nás oslovujou, vždycky vážení voliči, jo, tak kdyby jsme pro ně byli vážení voliči a vážení občané, no tak by nám dali překlad tady ty Istanbulské úmluvy, dali by nám překlad tady globálního paktu a dalších prostě dokumentů a řekli by tak, prosím vás, nebo prosíme vás občané, v referendu vyjádřete se, chcete to tady, nechcete to tady. A prostě když většina národa řekne, dobře, nám to je jedno, nebo k tomu vůbec nepůjde a postaví se k tomu tak budeme muset všichni držet hubu. A budeme se tomu muset podvolit.
Jenomže takhle sedíme v hospodě, nadáváme, chytáme různý prostě, jak se to, kde je informace, jo, a pak se nad tím rozčilujeme, pohoršujeme a tak dále. Jo. Zase my jsme jim to dovolili, protože sedíme doma, válíme se na gauči a nikdo nic nás nezvedne. Jo. Nic nás prostě nerozpohybuje. Všichni hovědají, podívej se na ně, jak si tam, jak je blbec tam stojí a něco tam vykládá pod ocasem a lidi mu tleskají, je jich tam 5,5. Jo. To je přesně ono. Ať to za mě udělá někdo jiný. Ano, přesně, to si hodně lidí říká. Mělo by se udělat. Oni neříkají, měli bychom udělat, já udělám, já se o to postarám, nebo budu součástí toho. Mělo by se udělat. Ale mám otázku. Kdyby přišlo na jednání Evropského parlamentu hlasování, který z poslanců, europoslanců by zvedl ruku, kdyby to přišlo, je to v podstatě nesmysl, ono to nepřijde, ale kdyby to přišlo. Kdo je z vás pro zrušení a rozpuštění Evropské unie? Jak by hlasoval europoslanec Hynek Blaško? V tom stavu, v jakém je, bych hlasoval proto, aby se rozpustila. Protože už je 11:55. V tomto stavu, v jakým se nachází, je naprosto nereformovatelná. A dneska jsem si čet tady Macrona, který tady vyhlásil 3 pilíře evropské renesance. Svoboda, ochrana, pokrok. A to jsem zvědavej, jak chce dělat pokrok s těma, co jich tam má, když mu zežerou vlastně prakticky všechny peníze, jenom aby jim vyplácel sociální dávky, aby byli v klidu, tak nemá na vědu, výzkum, na nic, jenom aby tyhle ty nakrmil. Ale on tam má pokrok. Podívejte se, před 30-40 lety, když tam byla nějaká demonstrace, tak ty jejich násilnické složky, ty úderné jednotky, mlátily lidi pendrekama. Dneska mají pokrok. Střílej lidi do obličejů gumovýma projektilama. Tak takový byl asi pro námysl. Nádraží tamhle ukazujou, jo, tam plivou na ně ty přišetší, jo, plivou na ně, házejí na ně kde co, a oni stojí a čumějí. Proč nepoužívají taky obušky? Proč nepoužívají gumový projektily, aby je srovnali? Protože není vůle státu, bohužel. Francouzi si zvolili to, co si zvolili, stejně tak, jako my jsme si zvolili to, co jsme si zvolili, myslím teďka premiéra. Jenomže ty Francouzi, aspoň na rozdíl od nás, už od 17. listopadu, sobotu co sobotu, vyjdou do ulic, nechávají do sebe střílet, nechávají do sebe mlátit, nechávají se vyhazovat dokonce za to i z práce, ale nechtějí se podvolit tomu zničení vlastní životní úrovně a životní v podstatě civilizačních výdobytků Francie, kdežto my sedíme na zadku, jak jste říkal, moment, a něco podobného neuděláme. Pořád ještě, pane redaktore, sedíme na zadku, protože, jak si všichni si ještě pořád říkáme, ještě není tak zlé, jako je třeba v té Francii. Proto on musí zvyšovat daně, on musí zvyšovat, já nevím, co všechno, aby tuhletu přišedší skupinu byl schopen nějakým způsobem prostě jakoby eliminovat tím, že jim bude spát. Ale vemte si, už jsme se o tom bavili, že třeba jim tady ty důchodci a tak dále přijdou sem a oni nám a budeme jim vyplácet, já nevím, 20 000 měsíčně. A to už se... Kolik z těch důchodců na to má, jako... Co prostě, jako kam až ta jejich prostě výtačská politika, kam až je schopná prostě zajít. Připadá mi naprosto nenormální. A posledně jsme se o tom bavili, že asi ono to tak bude, že nemůže být zadarmo někdo takhle blbej, jo, a takhle prostě tyhle ty věci řešit. Jo, protože to mě to, nezlobte se na mě,
mě to hlava nebere a pokud bych měl tu moc, tak okamžitě to zarazím. Tak jak to udělal ten, zavřel všechny azylantské centra, všechno to vyházel ven, nastoupit a odchod. Prostě hotovo, tady prostě už asi pravděpodobně některé věci už se nedají řešit normálními prostředky, ale brž silou. No, protože to jako, když jste si je sem pozvali, pánové, když je tady tolerujete a jste schopni jim vyplácet takovýhle věci, tak bohužel se teda postarejte, aby to tady bylo jakž tak snesitelné. A druhá věc je, bavili jsme se třeba o tom zdravotním pojištění, my jsme se bavili o tom, že výše důchodů a tak dále. Prostě to je generační střet a vy kdo chce, komu to bude k prospěchu, že tady prostě vyvolají generační střet. Dědeček a babička užírají nám chlebíčka. Takže každý, kdo půjdeme do důchodu, tak bychom se měli asi pravděpodobně dobrovolně odebrat na hřbitov, odevzdat občanský průkaz, aby jsme byli uřazeni z evidence. Protože to je furt kolem dokola. Důchody, důchodci, kolik je důchodců, kolik berou, neberou, přidáme, nepřidáme, jo, prostě a tak dále. Co děti? Dáme jim, nedáme jim, obědy, neobědy a tak dále a tak podobně. To je přeci něco tak hroznýho. Podívejte se třeba na toho Orbána. Toho člověka nelze než obdivovat. Jo? Jakým způsobem on tam tu politiku prostě vede. Aby těm lidem, těm mladým, že jo, ulevil. A co tady se děje? No nic, prostě nic. Naposledy, že ho tady vyřvávají, ježiš, až přijdou do důchodu Husákovi děti. Krista pána, co to bude za hrůzu. Jo? Ale že ty Husákovi děti vznikly a bylo vlastně ta populační, dalo by se říct to nazvat jakousi populační explozí, kdy oni přeci zavedli ty nenávratné půjčky. A že s každým dítětem se vám umazalo z té půjčky prostě určitá suma, jo, což nebylo v té době nic nevýznamného. Takže proč tady furt se musíme krmit a živit nějaký ti, co jsou přisátí na těch ministerstvech, co z nich vytahujou, vysávají peníze, jo, jak na běžícím páse a další prostě činnosti, které jsou pro ten stát naprosto nesmyslný, jo, a kterýho stojí obrovský prostředky, tak my tady budeme to radši poci, děti, jo, a kde si co si. Víte, vy jste tady řekl jednu správnou řeč, my zatím furt sedíme na zadku. A na to je jedno krásné přirovnání. Sedí na Titaniku rodina a najednou se na tu podlahu začne dostávat voda. A ty děti říkají, tatínku, maminko, pojďte rychle, musíme utíkat nahoru, ta loď se asi potápí. A ten tatínek rozšafně řekne, chlapče, jen buď v klidu, vždyť to ještě nic není, máme to jenom pokotníky. To je přesný příklad toho, co se tady děje s tou veřejností, s tou širokou veřejností teď. Vždyť se ještě máme dobře, zatím. Jak dlouho to bude trvat? No, tleskejte, já nevím, když jsme se bavili o těch důchodcích, jo, tak tleskejme, přidali nám. Jo, ale druhou stranou se musí říct, jenomže oni zdražili energie. A hodně. A ty energie se promítají do všeho. Naprosto do všeho. Od potravy až po lokomotivy, prostě do všeho. Jo. Takže on nám na jednu stranu hezky přidal a na druhou stranu nám dvojnásobek zebral. Přesně tak. Jo, takže co máme? A druhá, ještě bych chtěl upozornit na jednu záležitost. Dostal se mi taková informace, že
jakási neziskovka provádí mediální školení. Jmenuje se to mediální gramotnost, kde jaksi tato neziskovka ústy jednoho člověka, samozřejmě, že mu je tak, kolik mu je, poučuje za 200 korun učitele o tom, jak SPD jsou fašisti, xenofobové, a to tam zní prostě 3 hodiny, je tam takhle školí, Soukup je debil, prezident je debil, jo, a všichni jsme prostě debilové, kteří je volíme, takovýhle slovník tam používá. Ty učitelé na to musí koukat jako blázni, jestli mají teda takhle školit nebo vyučovat svoje děti, tak to se divím, že se jim z toho nezvedá žaludek. Bylo, co já vím o jedné ty akci, tak jich tam bylo nahnáno 150, běda, kdyby tam někdo nepřišel. Za každého zaplatili 200 korun. Čili ten, co mluvil o těch debilech, jo, o fašistech a tak dále, si za ty 3 hodiny vydělal 30 tisíc korun. Hmm. Jo, ano, ale ne. Z čeho to bylo placený? To si platil každý učitel sám. Ne, to šlo z rozpočtu školy. Hmm. Takže vlastně ta neziskovka ústy nebo přítomnosti toho člověka ukradla ze státního rozpočtu 30 tisíc. Protože takovýhle hovadiny, když se rozkročím, tak můžu kázat o komkoliv, o kterékoliv partaji tady. A navíc, ještě k tomu dodám jednu věc. Jestli někdo někoho takovýmhle způsobem v očích lidí prostě očerňuje, podle mě je to naprosto jednoznačně trestný čin a je potřeba k tomu vystoupit a je potřeba to prostě řešit. A policie České republiky by se tím měla zabývat. Já samozřejmě nevím, protože to je informace jaksi zprostředkovaná, ale určitě ti, kteří se od kterých to mám, určitě se tímto trestním oznámením budou zabývat a věřím, že ho podají. Druhá otázka je, trestní oznámení může podat kdokoliv na cokoliv. Druhá otázka je, jak to vyhodnotí policie, protože většinu z těchto trestních oznámení šmahem odkládá jako neodůvodněné. Víte, vy jste tam zmínil ty neziskovky. Co říkáte tomu, že Spojené státy, náš veliký vzor, má od roku 1938 zákon FARA, který v podstatě nařizuje všem neziskovkám, které jsou placeny ze zahraničí, aby nesli na svých oficiálních papírech a vůbec na všech svých dokumentech název cizí agent, aby každý věděl, že to jsou cizí agenti. Podobný zákon má Izrael. Od roku 2015 má podobný zákon Ruská federace. A my? Co říkáte, pane generále, tomu, že na tyto politické neziskovky, které škodí našemu státu, my všichni, daňoví poplatníci, z našich peněz, z našich daní, dáme na rok 2019 12 miliard korun. A už to má paní Schillerová čtvrtinu v kapse. Tak to je v průběhu celého roku, že jo, ten rozpočet tam je rozpočítaný, ale jak se díváte na to přijmout podobný zákon proti těm neziskovkám, které dostávají za prvé peníze z cizích států a za druhé, jak byste se díval na politické neziskovky, které jsou přicucnuty na to vemínko státního rozpočtu. Neměli bychom je se snažit, ti politici, je od toho vemínka, od toho struku odstavit? Okamžitě a střel v bytě. Protože jestliže někdo takovýmhle způsobem škodí prostě a zanáší do té společnosti vlastně neklid, tím, že prostě
proklamuje a vyhlašuje něco, někoho štve proti někomu, no to je přeci, že to jako, kdo tu společnost rozkládá? Pan prezident Zeman, pochybuju. V některých věcech jaksi je dál, než ty hoši, co mají slunce v duši, dokážou vůbec dokouknout. A bohužel to planění se do toho Bruselu nás stojí obrovský prostředky a stojí nás. A bohužel nevím, no tak někdo je na tom asi nějakým způsobem závislej, protože mi neříkejte, že k tomu je potřeba jenom jedna jediná věc. Postavit se a říct, vážení páni ministři, dost, končíme s tím. Jestliže jsou to neziskové organizace, tak jejich jednotliví pracovníci nemůžou tvořit zisk. Tudíž, ať si to dělají ve svým volnu, po práci, ať si jedou tamhle, jo, tím třeba zaplatí náklady na cestu, ale aby brali platy tam a ještě v takové výši, no, to jsme hodně štědrý stát. Takže kdyby totiž se podívali na ty úředníky, takzvaný, o kterých se tady furt, že přibylo 44 tisíc úředníků, ono kdyby se to očistilo, tak by se zjistilo, kolik těch úředníků sedí v těch neziskovkách, kteří jsou na tom vemínku přicucnutí. Jo? A ono možná by to číslo taky bylo nějak asi jinak. Máte pravdu. Pane generále, máme 20. hodinu, takže my si teď dáme 4 hodinky přestávku, pustíme si nějakou muziku a ve 8:45 zůstaňte mi připojen, já to tady jenom stáhnu, a ve 8:45 si budeme pokračovat a dostanou prostor posluchači, kteří budou moci i volat na známé telefonní číslo do studia Beta 731 720 756 a pro ty nově přišetří posluchače, kteří toto číslo neznají, tak na stránkách, ze kterých naše rádio posloucháte, je do studia Beta toto číslo uvedeno. Pane generále, já se budu těšit ve 8:45 opět naslyšenou. Já také. Pusťte jim něco hezkého, posluchačům si to zaslouží. Pustím, to víte, že jo. Děkuji. Máme po přestávce a je mi líto, že jsem tuhle krásnou písničku Michala Tučného musel zastavit, ale já ji pustím ještě jednou celou na konci našeho pořadu. Takže volám pana generála Hynka Blaško, slyšíme se? Ano. Takže ještě jednou dobrý večer a vítejte u nás. Pane generále, mám tady pro vás první otázku na SMSku. Dobrý den, pane generále a pane Kapal. Měl bych dotaz na pana generála. Co si myslíte o stavu naší armády? Je schopná ubránit republiku v případě napadení kýmkoliv? Děkuji, Daniel Čapek. Nebo Capek. Jedno na méně nezáleží. Já, podívejte se, já se domnívám, že tuto armádu napřed byla zatracena vyjádřením toho pána, který se ptal, na co máme armádu. A protože stejně chodí sem a tam, takže postupem času vlastně se z té armády stalo to, co se z ní stalo, ten takzvaný expediční sbor. A tím, že v podstatě bychom plnili určité závazky, tak tady není nic, že jo. Takže by nebylo nic vlastně, ale jako, kdo by nás napadl? Poláci, Slováci, Maďaři, to je naprosto, že jo, my jsme součástí pořád ještě Severoatlantické aliance, takže bychom působili v jejich silách, ať už se na to díváme, jak chceme, prostě realita je taková a samozřejmě, pokud by došlo tady na našem území k něčemu, nevím, to si netroufám vůbec jak si odhadovat,
co by se dělo, ale je budována tak, jak je budována, máme dvě brigády pozemního vojska k tomu přilehlé útvary, že jo? Máme v podstatě dva letecké útvary, no a teď vše. Takže ta 180 tisícová armáda, kterou jsme měli, ta prostě už neexistuje a nikdy existovat nebude. A na druhé straně zase si musíme uvědomit, že ani v podstatě tolik vojska ani nepotřebujeme. Protože neustále se modernizují zbraňové systémy a tak jsou modernější a tak dále. Takže druhá věc je ta, v jakém stavu ta armáda je. A samozřejmě, nebo to, co máme. A když jsme se tady bavili o těch škrtech, které asi pravděpodobně budou následovat, tak jsem zvědav, jak se to dotkne armády. Ano, uvidíme. Máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Haló? Ano, slyšíme se? Irena, slyšíte mě? Ano, slyším, dobrý den. Já vás zdravím, prosím vás, pane Kapale, a vás všetky, i paní Richtaříková, i paní Zikmundovona. A já bych sem pana Hinka chtěla pochválit. Pane Hinek, prosím vás, zůstaňte takový, jaký jste. Charakter takový, jaký jste. Moc vám děkuji. A takový každý jedinec by měl být v České republice, jako jste vy. Čest vám a poklonu. A připomínáte mi hodně mou povahu. Potřebovali bychom takovéto lidi a prosím vás, zůstaňte takovým, jaký jste. Já jinak jdu pochválit vás jenom. Nemám na to žádné názory, máte výborně a mluvíte velmi dobře. A je to správné, co říkáte, je to pravda pravdoucí a jen tak dál. Já vás poslouchám velmi ráda, protože toto je od srdce nádhera. A děkuji vám a přeju vám všechno nejlepší. I vám, rodinko, jako ze Svobodného rádia. Zatím naschle, ano? Naschle, děkujem. Tak. Já se k tomu připojím, já bych chtěl poděkovat vám a je to pro mě jaksi strašně zavazující. A doufám, a já jsem vždycky byl takový, jaký jsem, a že mě teda nic nezlomí. Tak máme tady další telefonát. Pro mě dobrý večer, stište si prosím rádio. Ahoj, kluzí, zkusím. No, už je to dobrý. Tak, tady je Mirek Zloun. Zdravím. Můžu dotaz? Ano, můžete. Hejte, poslední dobou se množí různé informace o systému G5, což je teda, myslím, ten radiotelekomunikační systém, a jsou takové zprávy, které jsou jako docela děsné, co se týče například včel a podobných věcí, ale i působení na lidský zdraví. Můžete k tomu něco někdo říct? Tak necháme dnes pana generála, když tak k tomu něco řeknu já, ano. Dobrá, jestli máte na mysli elektromagnetické záření, bohužel já nejsem expert tady v této oblasti, ale vím, že jaksi kdysi, když se používaly ty radary, tak na tom čele vlastně měl výkon, já nevím, 1 kW, tak si tam pekli falovalu kuře. Jo. Takže určitě nejspíš nějaký vliv na lidský, potažmo jiný organismus, to asi pravděpodobně mít bude, ale omlouvám se, já nejsem expert, takže z mé strany by to bylo čiré spekulace. Tak já jenom k tomu dodám, ano, je to pravda, já jsem tady už četl materiál od 127 významných světových vědců v tomto oboru, kteří varovali před přijímáním toho komunikačního systému G5, protože by to ovlivňovalo opravdu nejenom významně zdraví člověka, ale mělo by to vliv i na
přírodu, když jste zmiňoval ty včely, tak ti vědci tam právě tvrdili, že ty včely by ztratili orientační smysl. Ty mají skvělý orientační smysl, lítají daleko až 5 kilometrů prej od, já nejsem včelař, takže jenom reprodukuju to, co jsem čet, od toho úlu a přesně vědí cestu zpátky a pokud by se tento systém spustil, tak by oni ztráceli tu orientaci. Už dnes ztrácejí orientaci vedliby při tom, co tady máme všech jakých těch vlnových délek a proto se stává, že třeba celé hejno stále častěji najde na břeh, právě proto, že ty jejich radiolokační schopnosti jsou narušené. Takže asi takhle. Pane generále... Tam se to týkalo těch sonarů ponorek. Ano. Obecně, jo. Ano. Ale ono... Asi efekt bude podobný. No. Ano. Mám tady další dotaz od posluchače Václava. Oni jsou to v podstatě dva dotazy krátké. Dobrý večer, pane generále. Jak se stavíte k trestu smrti? To je otázka jedna. A otázka dvě. Jak se stavíte k obnovení opětovné základní vojenské služby? Mohla by být kratší, jenom povinný výcvik, ale jak se k ní stavíte vy jako voják z povolání bývalý? Posluchač Václav. Tak, co se týče trestu smrti, a když jsem měl ten tu záležitost, ano, víme. Tak byl jsem vždycky tak, jako člověk se na to díval takovým, že si říkal, no, vzít život někomu druhému je strašný a tak dále a tak podobně. A když se mi tohle to stalo, tak jsem začal být tím opravdu člověkem, který si říká, tak jo, tak chlapče, když ty takhle rozhoduješ jako Bůh, tak by se měli taky rozhodovat. A jak je to psáno v Biblii, oko za oko, zub za zub. A je to sice strašný, ale když se na to podíváte, co se tady děje, jaký šílený trestný činy, ty masakry, co kdo dokáže, za to, nevím, nezlobte se na mě, ale já bych za to dával pro vás. Ale já... Takže bez jakýchkoliv skrupulí, jo, bych třeba toho Nováka pověsil, jo, bez jakýchkoliv skrupulí. Protože kdo mu dal právo vzít druhému člověku život? On je Bůh. Mladýmu. Má právo, ještě navíc, že jo, člověku, který vlastně tady mohl pro tuhle tu zemi něco udělat. Nebyl to žádnej... A co se týče druhé záležitosti, to obnovení vojenské základní služby, určitě by se našla nějaká cesta k tomu, jak to udělat, ale vrátit se jakoby, já nevím, do roku před rok 2004 už by nebylo možné, protože by to stálo tak šílený prostředky finanční, že by to prostě bylo naprosto neufinancovatelné. Ale měli bychom se zabývat myšlenkou, jak to říkal Erich, když se kdo chce a tak dále. Jo? Takže kdo nechce, hledá důvody. Takže prostě myslím si, že cest, jak to třeba řešit, by bylo několik. Ale bohužel prostě není žádná ani politická a řekl bych celkem ani asi pravděpodobně odborná vůle, protože kdyby se tyto dvě vůle spojily, tak už se něco začalo dít, ale zatím se neděje nic. Ano, muselo by se změnit politické spektrum. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, Lubor Pešek z Brna. Zdravím. Zdravím vás i pana generála. Nejdříve, jenom v rychlosti, děkuji vám za to, že jste mě odpověděl na mail, moc mě to potěšilo. A teďka, chtěl bych se zeptat pana generála. Vy jste tady pěkně a plamenně hovořil o problém s muslimy a že byste neváhal klidně řešit tady tento problém silou. Já s tím naprosto souhlasím, mám velice podobný názor,
Ovšem, když ho někde interpretuju, tak okamžitě jsem za nacistu, fašistu, rasistu a ještě možná za tenistu, ale prostě mě by zajímalo třeba konkrétně od vás, jak byste si to představoval, protože konkrétně tady tento problém, jak jste nastínil s muslimy, už ho tu máme od 12. století, jmenují se cigáni. Doteďka jsme se jich nedokázali zbavit. Takže jenom bych vás chtěl poprosit o váš názor, konkrétně, jak byste třeba ten problém s těmi muslimy a třeba s těmi cigánama řešil tou silou. Děkuji vám moc. No, naschledanou. Jo, naschledanou. Je pravda, že jsem použil termín silou, ale já jsem ho použil úplně jak si by se dalo říct v jiném kontextu. Ale k tomuhle tomu jednoznačně jde to, že je potřeba odstranit tu takzvanou pozitivní diskriminaci. Menšina nebude diktovat většině a menšina se prostě většině podřídí. A pokud se tato menšina této většině podřídí, tak prostě budou společně hledány cesty k tomu, jak to řešit. A řekl bych, že je potřeba, aby si všichni uvědomili, že není přece možné, aby do společnosti, která mě přijala, jsem vnášel něco, co tu společnost zneklidňuje, co tu společnost vykolejuje a co ta společnost nechce. Buď teda se tady s námi žijete, anebo máte demokratickou možnost sebrat se a jít tam, odkud jste přišli. To přeci je úplně normální. A silou, jestliže to jsem myslel tak, že prostě není možné, aby represivní orgány postupovaly vůči lidem, kteří je platí ze svých daní, aby postupovali tak, že je mlátí do krve, střílí po nich gumovými projektily, zavírá je do vězení a tíhleti si tady dělají, co chtějí. Ničí mobiliář měst, ničí kde co, jo, řvou, dělají nepořádek. Jo. Takže buď všichni stejně, anebo prosím vás, seberte se a běžte, odkud jste přišli. My vás tady prostě nechceme. Vy jste pohrdli naším pohostinstvím tím, že nás tady takovýmhle způsobem válcujete, no tak my vám to oplatíme tak, že prostě vás tady budeme vám okázale dávat najevo, že vás tady nechceme. Říkám, ono, když jsem použil ten problém, nebo ten pojem silou, je to hrozný a myslím si, že k tomu nikdy jaksi nedojde, protože to by znamenalo to špatný, který ani my, ani oni asi pravděpodobně nechceme, ale zase znova vracím se k tomu, tak se začněte chovat v té zemi, která vás přijala, podle pravidel té země, a neusurpujte si právo, že nám tady budete něco diktovat. Ono by stačilo, pane generále, i pro posluchače, aby se vyžadovalo dodržování zákonů naprosto stejně od všech. Jak od Evropanů, tedy domorodců, tak od těch, co sem přijdou. Za prvé, neměli by být povoleni jiní migranti, nežli ti, kteří utíkají z války. Tedy ne ti dobyvatelé džihadisti, kteří se z Islámského státu zamontujou a jejich tady na 800, jenom v Německu, na 800 džihadistů, kteří bojovali v Islámském státu a dneska jsou uprchlíci. Takže pouze ty, kteří jsou prokazatelně z válečných států. A protože ano, válka... Souhlasím, pane redaktore, s tím naprosto souhlasím a zase... že jo, teď si vemte, jak jsou v podstatě, jaká je, to je nebetyčná drzost. Tak oni tam vraždí, podřezávají, já nevím, dělají tam zvěrstva, ničí památky tisíce let staré a teď, když jim teče do bod, tak se domáhají našeho milosrdenství a humanity. To je, ale oni sem...
Oni sem, já jsem viděl video, kde jeden tento ilegální migrant tvrdil, my neutíkáme z války, před válkou. My sem přicházíme Evropu dobít. A to je většina těch muslimů, kteří sem chodí. Oni sem přišli Evropu dobít. A protože podle Koránu nevěřící káfirové na ně musí dřít, tak oni si myslí, že my budeme dřít, až budeme padat na hubu a oni se budou mít dobře. Všechny, jako to dělá Austrálie, všechny ekonomické a jiné migranty nepouštět na přistání, vůbec je sem nepouštět a pečlivě vybírat jenom ty, kteří utíkají před válkou z ohrožení života. A protože v Sýrii de facto válka skončila, žádné imigranty do Evropy nepřijímat. To je jasné řešení. A pokud už tady jsou ti, co tady jsou, jakmile udělají nějaký přečin proti zákonu, okamžitě zpátky. Jinak se to řešit nedá. To je to řešení silou. Takhle já to vidím. Dodržování a vymáhání zákonu padni komu padni. Tak, tak přesně, přesně jste to řekl. Já jsem se tak do toho trošku malinko zamotal. Ne, v pořádku, protože, Já bych... člověk jako si, jako voják si uvědomuju, co by nastalo, kdyby. Haló? Víte ještě chvilku. Prosím, prosím pěkně. Ano, vydržím. Dobrý. Máme tady další telefonát. Tak, dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, Jaroslav Štajden, Most. Já bych chtěl využít příležitost a zeptat se pana generála na dvě věci. Jestli něco mu říká termín autonomní zbraně a jak je to s jejich využitím v ozbrojených složkách. Jedná se o zbraně, které vlastně vylučují lidský faktor. Jo? Oni, to jsou nanotechnologie moderní, které dokážou vyhledat cíl a zničit. A sami ano, umělá inteligence ve zbraňovém systému. No, jak je to daleko. Jako já jsem zahlídl jedno video a to je úplně šílený. Jako. A druhá otázka, jestli můžu, se týká branného zákona našeho. V roce 15 jsem zaregistroval, že se snažili prosadit novelizaci branného zákona, který by umožnil prostě verbovat do naší armády i cizince a počítal se jako s aktivníma zálohama. A s tím, že by nás potom poslali na východ do zákopu jako tu potravu pro kanony. No a samozřejmě by se tím zbavili i možný opozice, že jo. A ono to neprošlo, ale ty snahy změnit ten zákon probíhají dál. A poslední jako záznam, co jsem našel, je z roku 16, kdy se tady novelizuje zákon o zbrojených silách. A jsou tady takové věci, kterým prostě nerozumím. Mám v toho jako docela bordel. Jo. Tady je například napsáno, že v odstavci 2 se slovo mise nahrazuje slovem operace a takovýhle věci. Já se chci zeptat na to, až mě ten generál Pavel pošle na Rusa, jestli ho můžu poslat do háje. Nějak legálně teda, jako, jestli mi pan generál rozumí. Já jsem ročník 66, takže se mi to týká. Tak děkuju. Prosím, pane generále, prosím. Vypněte si telefon a poslouchejte to v rádiu, jo? Ano, nashledanou. Nashledanou. Autonomní zbraně. Dneska v podstatě vemte si, že například ten ruský tank, ten T-14, dneska, že to má věž, že jo, ten operátor sedí někde úplně jinde, zbraňový systémy ovládá, jenže v momentě, kdy senzory jsou jaksi vyřazeny z boje, tak je celý tank na dvě věci. To se týká velké většiny těchto zbraní, protože ve své podstatě spekuluje se s tím, že tyto zbraně budou působit v jakémsi ideálním prostředí, kde nikdo nebude rušit a já nevím co, ale opak je pravdou. A většinou, co jsem... nevím, možná teď řeknu kacířskou myšlenku, ale čím složitější zbraň, tím primitivnější ochrana. Takže jako, ano, ať se to rozvíjí, ono se to bude rozvíjet, že jo, za chvilku tady nebudou lidi, válčit, ale roboti, což je hudba, nevím, 100 let, nebo jestli za 100 let svět bude ještě existovat při tom způsobu, jakým žije,
Ale opravdu ty autonomní zbraně, je to dneska hit, že jo, no tak jako všichni se tím zabývají, ale já říkám, čím složitější zbraň, tím primitivnější obrana. A co se týče toho branného zákona, nevím, já některým záležitostem prostě nerozumím a už jsem tady o tom hovořil a domnívám se, že by bylo potřeba, aby odborná i jaksi exekutivní veřejnost se začala těmito problémy velmi vážně zabývat, protože chybí tady ta legislativa, kulhá. A co se týče toho, že mise jsou měněny na operace, no, nevím, je to takový asi slovíčkaření pro advokáty. Jo? Když někdo jaksi zahyne v misi, tak možná to bude posuzováno jinak, než když zahyne v operaci, protože operace je už válečný akt. Ano. Už to mise je, že tam někdo někde postává u brány, uvozovky dole nahoře, aby mě zase někdo špatně nepochopil. A tím pádem, že je nasazen v operaci, tak má úplně jiné nároky, nebo i pozůstalí mají jiné nároky a tak dále a tak podobně. Všechno se vším souvisí. A to, že, jak jste se ptal, jestli na vás můžou, no, můžou, pokud pan prezident vyhlásí všeobecnou branou pohotovost, tak musí všechny ročníky mobilizaci. Nebo teda mobilizaci, všeobecnou mobilizaci, pardon, já už taky mobilizaci, tak samozřejmě musí nastoupit všechny ročníky až do ročníku těm, co je 59. Jo? Takže 60 vlastně je vyřazení z vojska, takže ti už by možná, já nevím, byli povoláni třeba jenom k tomu, aby tady ale jim dohlíželi na pořádek ve vsi a tak podobně, ale všichni ostatní by byli povoláni do zbraně. Tak máme tady další otázku. Jenom pro pana posluchače, já mám v plánu sem pozvat předsedu branného výboru sněmovny parlamentu České republiky, pana Radovana Vícha, tak tento má toto na starosti a mám právě v plánu se ho ptát na to, jak je to zdaleko s tou novelou branného zákona a vůbec co se týče z hlediska parlamentu toho vojenství a té vojenské problematiky, takže tam si o tom budeme povídat. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer, pane generále i pane kapale. Před dvěma dny i dnes publikovalo článek, kde psychiatrička Jamila Stehlíková kritizuje dle ní obrovský počet zbrojních průkazů v České republice a tvrdí, že je snadnější ho získat nežli řidičský průkaz. Je to další hlas rádoby znalce, který o zkouškách na zbrojní průkaz a proceduře získání ví zjevně kulové. Ignoruje přitom, že auto je prakticky zbraň hromadného ničení a řidičský průkaz má i kdejaké hovado a statisticky mrtvých na silnicích jsou jasné. Co si o takových znalcích mimo mísu myslíte, pane generále? Díky, Jirka z Pardubic. No, ty to víme, kdo to je, ta dáma, že jo? Ano. Ona těch hlubokých myšlenek už jak si zveřejnila tolik, že člověka vůbec se divím, že vůbec svět nosí takovouhle dámu. No a to, co se týče tady toho, ono nejlepší zkušenost je si to sám vyzkoušet. A věřím tomu, že kdyby dali prostudovat zákon o zbraních a dali těch 300 otázek, pak ji vrazili do ruky pistoli, aby ji rozebrala, a pak ji pošlou na střelnici, aby z ní vystřelila, trefila se do terče, pak ji vrazejí, když by chtěla ještě to, tak ji vrazejí do ruky dlouhou zbraň, brokovnici nebo kulovnici, ať si s tím poradí. Jo?
A ona by takovýhle řeči přestala vést, protože by zjistila, že bez toho, aniž by teda nad tím strávila x hodin, aniž by si zaplatila nějakýho prostě člověka, který tomu rozumí, tak by naprosto neuspěla. A to je právě ten protiklad proti řidičákům, jak říkal, řekl, nebo napsal ten pan posluchač, že skutečně řidičák dostane dneska kdekdo, když se podívejte, oni to klidně prodávají i za, že jo, složíte a oni vám dají řidičák, kdy těch průšvihů s tím bylo kolik. A tady těžko si ten zkušební komisář něco takového lajzne, protože kdyby opravdu se zjistilo, že něco takového podniká, tak ho zavřou až z modrá. Jo? A navíc zbraň je zbraň a ta nepatří do ruky kdekomu, jako kdekomu tady patří do ruky auto. Teď se podívejte se na zprávy, na Primu, na Novu. Tam je za zprávy 10 bouraček, 5 mrtvejch, jo, prostě a to jo, a slyšeli jste za poslední dobu od toho hroznýho průšvihu, který byl v tom Uherském Hradišti, slyšeli jste o tom, že by někdo legálně drženou zbraní někoho od zastřelil, nebo že by spáchal trestný čin? Tak se podívejte, a když si to vemete časově, kolik zemřelo na silnicích lidí, jaký obrovský majetky, nebo jaký obrovský finanční prostředky museli pojišťovny a toho vynaložit, aby se odstranili následky těchto dopravních nehod. Ta dáma prostě je úplně mimo, jako vůbec mele oposti a tím je třeba se nezabývat. Ale bohužel jsou lidi, kteří ji poslouchají. No. Ano, je to tak. Další dotaz. Dobrý večer, pane Vladimíre a pane generále. Chci se zeptat, zda byste byli ochotni se přidat k Viktoru Orbánovi, když chce potrestat hlavní viníky za současný stav v Evropě. S pozdravem a přáním hezkého večera vám oběma přeje Leoš Budský. Tak. Hned. Kdyby se mě někdo zeptal, jestli má jít do vězení ten, anebo tamten, nebo jestli má být souzen ten nebo onen za to, co se tady událo za posledních 5 let, tak okamžitě zvedám ruku a ano. Protože to je bezprecedentní akt násilí vůči evropské civilizaci. A jako taková by měla být potrestána. Norimberský proces byla jedna část. Podívejte se, co se dělo. Jo? V Norimberku to pěkně udělali. Jo? No tak, jestli někdo si myslí, tak já bych byl pro takový Norimberg jako hned. Já taky. Okamžitě, kdyby tady naše vláda se chtěla přidat k této snaze Viktora Orbána potrestat viníky stavu Evropy, jaký v současné době je, tak okamžitě bych byl taky proto. Já si myslím, že každý člověk rozumnej, tedy nikoli z pražské havlérky nebo kavárny sluníčkářů, nebo jak se tato sorta těch neskutečně hloupých lidí jmenuje, tak by musela dát Viktoru Orbánovi taky za pravdu. Pane Budský, já bych šel okamžitě proto, aby se to dělo. Další otázka. Dobrý večer, pane Kapale. Zdravím váženého pana generála Blažka a všechny vlastence. Pane generále, moc nás mrzelo, že lidé do Senátu házeli hlasité skeťe a kolaborantovi Hermanovi. Vy byste tam s nima zatočil a pokud se dostanete do Evropského parlamentu, věřím, že jim dáte slušný kotel. Dotaz. Byl byste pro vystoupení České republiky z NATO? Pane Kapale, vy nesklamete s mešitou od Ortela, ale vzhledem k panu generálovi by tam seděl víc. Můj dům, můj hrad. Děkuji, Michal z Havličkova Brodu. Pane Michale, než dám slovo panu generálovi, já jsem to měl takhle nastavený v playlistu před vysíláním, víte? To je takový program, který si tam nastavíte, seřazíte si ty písničky. A já nemám čas je tam teďka při vysílání dávat, takže to byla náhoda.
Takže takhle asi. Pane generále, tak jste pro vystoupení z NATO? Já už jsem to tady jednou říkal. Za současného stavu, v jakém se toto společenství nachází, si myslím, že by bylo vhodné a byl bych i proto, aby se tato věc uskutečnila. Protože jako aby tady někdo vykládal, že kolik je států v NATO a ty všichni byli napadeni, infiltrováni tady tím. Jedna věc je házet bomby tam a jedna věc je chránit to, co tady je. A to si myslím, že tady v této otázce, jak si tato organizace naprosto selhala, protože v podstatě je to tvořeno jenom evropskými státy. Jo, zastřešuje to sice Amerika, ale vlastně evropské státy rezignovaly na to, nebo rezignovaly na svoji vlastní obranu. Nikdo s tím nechtěl nic dělat. Tak čemu je nám takováto organizace? Haló? Vydržte chvilku. Ano, pane Kapele. Já bych jenom chtěl dodat, že NATO je původně vznikla jako naprosto obranná aliance, ale za celou dobu své existence nemusela chránit žádný napadený stát, za to se zúčastnila všech amerických agresí a zatahovala právě tato organizace do toho i evropské armády. Takže já bych byl okamžitě pro vystoupení z NATO, protože já sám nevidím jednoho jediného nepřítele, který by nás chtěl napadnout. Tak teď dáme prostor posluchači. Dobrý večer. Dobrý večer, já zdravím pane Kapale, zdravím pana generála Blažka a rád bych se vrátil k tématu zbrojního průkazu. Chtěl bych ubezpečit všechny, že splnit podmínky pro vydání zbrojního průkazu není absolutně snadná záležitost. Já sám již v pokročilém věku jsem dělal zkoušky a musím říct, že vyletělo od zkoušek minimálně 9/3 uchazečů. Celý ten proces, než zvládnete manipulaci se zbraní, testy, zkoušky, trvá minimálně půl roku. Jenom toliko. A ještě se chci zeptat pana generála Blažka jako vojáka. Jako voják se ho ptám. Musím vám mít jasný, pane generále, že tuto situaci v klidu a v míru nezvládnem. To je všechno. Naschledanou, děkuji. Děkujeme, naschledanou, pan generále. No, znova, když se vrátím k tomu, co říkala ta paní, tak bych jí doporučil, aby inkognito se pokusila tento zbrojní průkaz získat. Ne, že tam přijde jako já jsem táta, takže všichni se budou bát a snad by jí ten průkaz dali. Vy ho máte na mysli tomu, že ten zkušební komisař by jí to nedaroval, protože... Máte teď na mysli Džamilu Stehlíkovou. Tak, ano, ano. Je to... Vrabcová nebo Stehlíková, Kristus, je mi to úplně fuk. Ale blbosti, které říká, ty teda mi moc fuk nejsou, ale no, dobře. Je to člověk, je tady je ústavou dáno, že si může říkat na svůj úmysl, co chce, tak si to říká. Ta druhá část byla, teď jak jsem se do toho... O tom, že ty zkoušky toho zbrojního průkazu jsou sakra těžké, že jsou potřeba půl roku se to učit, nejenom to, ale i manipulovat s tou zbraní. A říkal pan posluchač, že 2/3 uchazečů u těch zkoušek neuspěly. Ano. A potom ještě se na něco, ta druhá část byla, co to, ježišmarja. Nevím. Nevím, pane generále, já se taky už si to nepamatuju, protože to tak jdeme k nedalší otázku. Tady omlouvám se panu posluchači, se hrozně moc omlouvám. Takhle, kdyby to bylo ve SMS, se můžu vrátit, ale takhle si taky nepamatuju. Zdravím vás srdečně, pánové. Nemohu než souhlasit se vším, co říkáte, pane generále. Říkáte vše jasně a srozumitelně. Přeji vám velký úspěch. Děkuji vám oběma, Eva Svobodová. Takže to je přání do nadcházejících teda květnových eurovoleb. Děkuji. Doufám, že to dopadne. Doufáme všichni.
Vážený pane Vladimíre a taky pane generále, co říkáte na konflikt mezi Venezuelou a americkými vyceněnými zuby na jejich naftu? Díky, že jste přišel do našeho rádia, Marie. Nic se nezměnilo. Pořád je to to stejné. Pořád je to to stejné. Sýrie, Irák, jo, další a další a další. Tak to se opakuje tady prostě v této, tam ještě byl klid, že jo, tam se celkem kromě toho, že odsaď pašilo do Ameriky stovky tun všelijakých narkotik, že jo. To je především Kolumbie. A teď vlastně de facto, jestliže, dívejte se, my jsme tady taky o tom hovořili, že jestliže ten prezident, který tam teď momentálně sedí, tak půl roku po volbách se vědělo nic. Jo? Nikdo nezval, že byl nedemokratický, že si uzurpoval moc a tak dále. A jednou se zjistilo, že ejhle, ono by tam možná něco pro nás mohlo to, tak se tam začal podporovat ten předseda toho parlamentu a teď je potřeba další zemi uvést do naprostého chaosu, neklidu, aby se tam dalo vletět a říct tak, a teď my vám tady uděláme pořádek. A ten ještě klidně napíše, jako napsali ti naši pánové zvací dopis, my vás tady zveme, my už si tady s tím nevíme rady a my bychom chtěli, abyste nás přišli zachránit. Tak, jsou tam. Za nima samozřejmě, kde jde noha pěšáka, že jo, tak za nima úzkém nebo v rychlém sledu další, že jo, firmy a tak dále, který se tam budou snažit uchytit a začnou je tam drancovat, jak je to dobrým zvykem. Říkají, že tam je hladomor na jednu stranu. Na druhou stranu ukazují jejich supermarkety. Ano, taky jsem viděl. Tamhle na hranicích, jak lidi se bouřejí a kde si co si. Je tam pár desítek demonstrantů, tak proč jako z nás dělají pitonce? Tak buď je to demokratický, anebo ne demokratický, ale je to přeci věc těch občanů tam. Toho si zvolili, toho tam mají. Představte, že tady jako se zvolilo ano, jo, a tady najednou se najde partizánská brigáda a začne proti tomu bojovat, že jo, začne pronásledovat prostě veškerý poslance a sympatizanty a kde si co si a kde jsme zase? Zase země v chaosu, nikdo neví, odkud to přiletí, že jo, a tak dále. Takhle přeci se nemůže dneska v 21. století řešit problém. Zlobte se, já mě to... Mně to prostě hlava nebere. Ono totiž, to není vůbec nic nového. Oni, ty Američani, to dělají celých 200 let. Že drancujou ty všechny státy. Já jsem tady měl pořad, myslím, že asi trojdílný, na tři části, kde jsem popisoval všechny takovéto akce Spojených států amerických do cizích zemí. A za těch 200 let tam nebyl jeden jediný rok, aby se do některé země vojensky nenavezli. A jenom v tom pokračují. Teďka už momentálně to dělají jinak, dělají to ekonomicky, ale ti američtí poradci, asi 3000, vyzbrojený po zuby, už čekají v té mafiánské Kolumbii, jenom aby tam mohli nějakým způsobem vtrhnout. Takže nic nového ze strany Spojených států pod sluncem. Dělají to tak vždycky a drancují ty země, až je vydrancují na dřeň. Pak je nechají chcípat hlady, abychom tak řekli. Tak, další SMSka. Dobrý večer, pánové, protože se mi nedaří dovolat, tak tedy píši. Jestli se mohu zeptat na váš názor, jak by to mohlo vypadat, kdyby se nám hypoteticky podařilo zbavit se Evropské unie? Zda a za jak dlouho bychom zase vybudovali naši ekonomiku? Vše se rozprodalo, textilky, cukrovaru, těžký i lehký průmysl. Pokud se nepletu, je naše už jen Česká pošta a Budvar. A co naše voda? Existuje cesta, aby byla voda zase naše? Děkuji, Eva Srbová z Tišnova. Tak, pane generále, co byste k tomu řekl? Otázka do pranice. Já nejsem samozřejmě ekonom, ale jak si
Samozřejmě, že pokud by tato otázka ležela na stole, jít nebo nejít, tak by měl být jakýsi odborný tým, složený z ekonomů, dalších lidí, ze správníků a tak dále, který by posoudili rizika a klady. A dali by to na misku vah a s tím by předstoupili před lidi a řekli by, podívejte se, my jsme celou věc posoudili a když bychom odešli, tak by to znamenalo toto, když zůstaneme, tak to bude znamenat toto. Ale protože my už tady vlastně de facto nic nemáme, když jedete tadyhle podél, kde byly textilky, že jo, kde bylo všechno, tam na tom rostou břízy, je to napůl rozpadlý, všude všechno pryč, pryč, zemědělství pryč, všechno pryč. Takže nevím, já nevím, jestli by jsme přežili jenom s těma vozidlama Škoda. Tak byl tady před časem ekonom Martin Kunštek, já jsem mu položil stejnou otázku a on povídal, že by se nestalo po vystoupení z Evropské unie vůbec nic. Akorát bychom museli s půlročním předstihem požádat o vstup do členství skupiny států EFTA, protože tato skupina států, kde v současné době už figuruje třeba Velká Británie, tak ta má naprosto stejné podmínky, jako má Evropská unie, myslím obchodní, celní a tak dále. Takže ty firmy, které tady jsou, by fungovaly úplně normálně dál. Znamenalo by to podle pana Kunšteka jenom to, že bychom nedostávali dotace, ale také bychom nemuseli platit ohromné peníze jako členský příspěvek. Mimo jiné, tohle je otázka spíše na ekonoma, a jakmile se vrátí ekonom Karel Janko, teď je někde na dovolené, tak jakmile se vrátí, tak se s ním domluvím a o tomto problému se budeme bavit právě s ekonomem, který tomu rozumí daleko tak víc než třeba my. No, tak já, že jo, samozřejmě já se na to dívám z určitého pohledu. Ano, přesně tak. Kdyby, co by kdyby, že jo. Ale oni, pokud jsou to ekonomové, jsou to lidi vzdělaný v oboru a tak dále, znají všechny souvislosti a tak dále, tak je asi pravděpodobně něco takového opravňuje. Ale jako říct kategoricky pryč a nemít krok B, C až Z, je špatně, že jo? To je prostě, takhle by to nešlo. Proto jsem mluvil o té odborné komisi, kde by byly ty ekonomové, právníci a tak dále, aby se to celé prostě připravilo a překlopilo se to, jak jste říkal, někam úplně jinam. Jo? Když v podstatě by to bylo to samé, ale překlopilo by se to. Jo? Takže to otázka do pranice a je potřeba neustále o tom mluvit a neustále si říkat, jestli tak nebo onak. Protože jsou lidi, kteří vám tady budou do očí tvrdit, že prostě v momentě, kdy opustíme Evropskou unii, tak skončil. No ano, samozřejmě. Skončil svět, že jo? Ano, to lžou, jak když tiskne. Není to pravda. Argumentů žádných nedají. Ne, nedají, jenom nesmyslně kecají něco o clech. Vůbec záměrně o té skupině států EFTA, kde je většina států Evropské unie mimochodem, jo? Ne, že to tam jsou jenom státy mimo, tam jsou současně státy Evropské unie, které si tím de facto jistí, kdyby se Evropská unie zhroutila, protože ani to není vyloučeno, tak aby tam ten volný, bezcelný obchod probíhal dál tak, jak probíhá. Takže nestalo by se vůbec nic. Já bych tak kategoricky neříkal. Já prostě jsem příznivcem toho, aby se... Vidíte? Aby se to uvážilo. Takhle, samozřejmě neměli jsme na mysli, pane generále, sankce, které by na nás dávali. Myslíme čistou ekonomiku státu. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, paní Alenka ze Spojených států.
Ano, já mám den, vy máte večer. Já vás oba dva moc zdravím a vlastně nemám ani dotaz, ale chtěla bych moc pozdravit pana generála a říct mu, že budu opravdu klidnější, pokud on se dostane do toho Evropského parlamentu, protože si myslím, že to je chlap na svém místě a v podstatě se připojuji do fanklubu vašeho, pane generále, s paní Irenkou. A chtěla bych říct, že vás opravdu obdivuju za to, co jste si prožil, tak si myslím, že už víte, kde jste a nenecháte se v tom parlamentě zblbnout těma podskokama tam. Takže jenom tak hodně štěstí, zdraví a ať se vám daří a buďte přesně, jak říkala paní Irena, takový, jaký jste. Jenom byste, paní Alenko, měla říct, vás zdravím. Ano. Odkud pana generála zdravíte? Já ze Spojených států, ze státu New Hampshire. Tak. No, to je strašně daleko. Já vám strašně moc děkuji a věřím, a prostě je to zavazující pro mě hrozně, protože pokud bych se tam dostal, tak takových lidí, kteří mi drží palec a věří tomu, že bych něco, to je hodně, takže doufám a držím prostě zuby nechty, abych nikoho nesklamal. Tak a paní Halenko, pro vás, já doufám, až bude v květnu, příští týden budu už vidět datum, tak doufám, že se zase uvidíme na velké dobré. No, já taky doufám. Taky doufám a už se dopředu těším. Máme to naplánované na květen, návštěvu, takže jo. Děkujeme moc. Takže ještě jednou moc děkuju a taky ještě podporuju vás na Svobodném rádiu samozřejmě. Děkujeme. Jo. Děkuji, děkuji. Mějte se krásně, nashledanou. Vy taky, nashledanou. Tak, pane generále, to je naprosto úžasný. Jako, no. Takhle, to není to. Ale nejdál, co nám lidi volají, nebo co se s námi spojují, pane generále, jenom pro vaši zajímavost. Víte, kdo byl nejdál? Ne. Český vědec z Jižního pólu. Oh, paráda. I tam doletí vaše vlna. Ano, přesně tak. Super, paráda. Takže to bylo jenom to, máme po 9. hodině, pane generále, musíme končit, i když já, se s vámi hezky povídá. Jestli dovolíte, pane, na závěr, já věřím tomu, že pokud se tam dostanu a pokud, tak jak jsme tady mluvili o těch dalších stranách, kterým záleží na tom, aby to tam bylo, věřím, že spolu s nima, že když se dáme dohromady, že tam tu sílu nějakou vytvoříme a že se nám povede zrealizovat to, o čem naši jejich občané touží, aby to skutečně byla organizace tak, jak má, když už má být. Tak a my vám budeme držet, pane generále, pěsti, aby se vám podařilo do Evropského parlamentu se dostat a aby se vám dařilo ve spolupráci s těmi ostatními europoslanci z těchto národoveckých stran něco s tou Evropskou unií zatracenou udělat k lepšímu. Děkuji vám. Takže díky moc za váš čas. Já přeju vám i vašim věrným posluchačům, těm, kteří přišli k tomu náhodou, krásný večer a držte mi palce. A udělejte, když jako to, tak udělejte kolečko tam na tom, protože já nevím, kolikátý jsem do první desítky kandidátů, ale ještě neznám svoje pořadí, tak když to budete tam dávat, tak mi udělejte kolečko, budu šťastný a vy budete taky šťastný. Dobře, takže pane generále, díky, že jste si udělal čas a přejeme vám, ať se vám všechno, co děláte, daří a do toho Evropského parlamentu by se měl dostat, abyste to tam trošičku provětral. Díky moc. Krásný večer vám i posluchačům. Dobrou noc. Dobrou. Tak vážení přátelé, to byl dnešní pořad s panem generálem Henkem Blaškem, kandidátem SPD do Europarlamentu. Já se s vámi ze studia Beta taky loučím a pustíme si teď písničku na závěr, kterou se vám slíbil, tu krásnou písničku. Ne. Pustíme jinou. Pustíme tam taky Michala Tučného, ale snější. Takže já se s vámi loučím a budu se těšit na slyšenou opět zítra. Ze studia Beta, dobrou noc.